Vítám vás u našeho předposledního dílu na rybách. Právě jsme dorazili na kaprařský víkend, kde máme vyloženě na chytání jenom 2 dny. Víc jsme se neutrhli a já doufám, že budeme mít štěstí i za ty pouhý 2 dny, aby jsme si dobře zachytali a udělali si nějakou tu radost společně s váma na rybách. Tak jdem na to. Takže já vás ještě jednou vítám. Petru zdar všem rybářům. Zdar chlapi. Vítám vás u našeho, jak už bylo řečeno, předposledního dílu letošní sezony výpravy rybáře. My jsme dojeli na řeku Labe, kde strávíme volný víkend na rybách. Utrhli jsme se na poslední chvíli. Bylo to takový trošku náročný, jelikož jsme odjížděli teda bohužel až v pátek odpoledne. Všechno bylo připravované na rychlo, známe to asi všichni, že prostě se rozhodnete, že nakonec teda na ty ryby pojedete, i když to bude trošku hektika, ale my rybáři k té vodě prostě vyrážíme za jakýchkoliv podmínek, takže 100% se nám to pokaždý vyplatí, i když jedeme třeba jenom na pár hodin. My teď teda máme čas do neděle, teď musím říct, že jsme právě nahodili, je tady, dá se říct, teď večer už docela klid, našli jsme si krásné místo, kde opravdu jsme tady úplně sami. Opak je pravdou teda po proudu řeky Dolu, kde jsme chytávali v letošních dílech na jaře. Samozřejmě nejsme sami, kdo na ty ryby vyrazil, a musím říct, že takovýhle extrém, takovýhle počet rybářů zrovna tady na tom místě vidím úplně poprvé, ale na druhou stranu naprosto to chápu, všichni k té vodě chceme vyrazit a teď po sezóně, kdy se nám zlomilo období do září, je to ten, nebo začíná ten pravý čas na ten náš milovaný sport, kdy nejenom, že na to máme klid, protože u té vody už je to daleko tišší než přes sezónu, letní sezónu, ale přece jenom, co si budem povídat, ty ryby na ten podzim prostě berou a je to to jejich období, kdy my ty šance máme největší a samozřejmě se od toho odvíjejí úspěchy i podle toho, co slýchávám od kluků jiných, který jsem, nejenom jsem na to Labe, ale kdy prostě na ty ryby v to září, říjnu jezdějí. Takže nám, dá se říct, teď ta sezóna začíná rybářům. Já jsem sám zvědavý, jestli tenhle víkend úspěch nějaký budeme mít. O tom, jak chytáme, na co chytáme, si budeme povídat zítra, jelikož v tomhle čase už opravdu máme kolem 8 hodiny tmu. Já jsem teď udělal nához asi před 10 minutama. Bude následovat ještě jeden kolem 9 hodiny večer. A spíš se budu šetřit na zítřejší brzký stávání, kdy nahodíme, doufám, opravdu už v nějakých časných ranních hodinách a snad se nám podaří ulovit nějaká pěkná, krásná ryba. Tak jdeme na to. Tak přátelé, máme 8:45 večer. Tahám nádherného kapra, který přišel 1,5 metru od břehu. A vypadá to na hodně, hodně slušný kousek.
Takže máme tady nádhernou 90. Je teda docela těžký, spolupracovat teda absolutně nechce. Nerad se fotí, nerad se natáčí. Ale je to labský krasavec. Nádherná ryba. Mohikán. Kapří mohikán labe. Všem. Máme 6:15. Právě se snažím trošku probrat. Noc byla pěkně chladná. Ale máme tady nádherný ráno. Je nejvyšší čas nahodit. O 7:30 ráno, 8:80, další trofejní kus s rybářstvím na Jan. Dnešní ráno nás absolutně nenechají ani zdřímnouci. Teď nám přišel takovýhle menší kousek o nějakých 50 cm, ale krásný zdravý kapřík a přišel ve sloupci na plovoučku tentokrát. Na hloubce 3 metrů se zachytil a proplouval v nějaký hloubce metr 60, metr 50, přesně ve prostředku hloubky.
Tak a teď navážeme prut, který dávám k tomu břehu s krátkým jednoduchým návazcem. A na ten dáváme zrovna teda dneska příchuť jahoda. Spoustu rybářů se tady na Labi baví o tom, že jim funguje v poslední době česnek. Co je na tom pravdy, toť otázka, ale věřím tomu, že jako je to lákavá příchuť, která fungovat bude. Takže si ho tady na Labi moc chválí. Tak máme skoro pravé poledne. Nejvíc atraktivní doba na ryby se chýlí ke konci, takže teď budeme mít pár hodin na odpočinek, kdy teda neočekávám asi nějaký záběry. Myslím si, že přijdou zase až k večeru. Začal i foukat vítr, takže určitě večer se to zase sklidní a ta doba se podle mě bude pohybovat kolem nějaký pátý, půl šestý večer, kdy my opět v klidu zasedneme k prutům a ta samozřejmě doba nejlepší přijde. Po celou dobu natáčení dílu 2022 nás doprovázela na rybách firma Kinetic. Já bych tímhle chtěl firmě moc poděkovat za spolupráci, protože nám dodávali jedny z nejlepších výrobků, s kterýma jsem se na rybách kdy setkal. V každém dílu letošním, který jsme vám představili na našem rybářském kanálu, jsme využívali jeden z produktů firmy Kinetic. I tentokrát to teda není jinak. Tentokrát na naší zářijové výpravě, kde jsme se vydali na kapry, jsem si sebou vzal tenhle skvělý velký batoh, který má obsah 110 litrů a já se na něj plně můžu spolehnout v tom, že díky tomuhle velkému obsahu já ho využívám na oblečení, který ho je teda opravdu už v září daleko víc, než když jedete třeba v červenci. Člověk sebou tahá spoustu vybavení jako bundy a tak dále, což musíte někam dát a tady ten batoh já jsem si určil vyloženě pro tyhle věci. Předností tohohle batohu není samozřejmě jenom ten velký obsah, kterýmu já už dneska říkám krosna, do který můžete dát i cement. A ten batoh vám prostě vydrží, protože ramenní popruhy jsou dělaný tak skvěle, že opravdu jsou stavěný na velkou zátěž, stejně jako batoh, o kterém jsme se zmiňovali v jarním dílu. Ale další předností tohohle batohu jsou samozřejmě popruhy přes hrudník a dokonce i přes pás. To znamená, že máte vlastně zpevňovací popruh dvakrát a o to víc to máte samozřejmě pevnější pro velký zátěže. Sami si můžete všimnout, že batoh má spoustu dalších bočních kapes, některý menší, některý větší, takže do tohohle batohu, kdybych ho měl úplně naplnit, tak si myslím, jako, že se vejde neskutečně moc. Máme ho tady ten batoh na rybách poprvé, myslím si, že se dá využívat na široký sortiment, není to samozřejmě jenom o oblečení, můžete si ho sebou brát i nahory na túry, je to prostě univerzální využití, takže myslím si, že stojí 100% za vyzkoušení. Ta cena je bezvadná, 100% do něj běžte, je to bezvadný výrobek od Kinetic. Tak trošku jsem si přemístil pruty, protože tady to rákosí mě teda opravdu trošku vadilo. Vlastce se mi trošku jakoby při náhozu pokládali přímo na to. I když teda včera jsem takhle odchytal celý večer, ale přece jenom špičky prutu jsem musel mít hodně do výšky a úplně mi to stejně nevyhovovalo, takže jsem si je přesunul tady takhle dolů. Špičky jsem poslal k vodě a pravý prut mi teda vede podélně podle břehu přesně do těch míst, které já mám rád, který vím, že ve večerních hodinách prostě ty ryby tam najdu, takže pravý prut vede přesně podle břehu a asi 2,5-2 metry od břehu je nástraha. A levý prut je teda chytaný ve sloupci, jak už bylo řečeno, asi v metru a půl.
takže dá se říct ve středu hladiny, ve středu hloubky vody. S předpokladem toho, že prostě vím, že mám tady kolem těch 3 metrů celkový hloubky. Je tady už trošku víc živo, přece jenom už máme poledne a na druhé straně je cyklistická trasa, takže je sobota samozřejmě, takže se dalo předpokládat, že už tady bude lidí víc, ale i tak na to, že je sobota, tak jsem překvapený, protože je to klidný. Jako bývají tady daleko rušnější dny, samozřejmě na to hraje taky roli to, že už máme září, je po prázdninách, takže samozřejmě těch lidí už je tady asi jako citelně míň už z tohohle důvodu. Můžete si všimnout, kam v září až lekníny už sahají. Na jaře jsme se bavili, že listy plavou metr a půl od břehu. Teď už vidíte, že ty metry jsou 3. Už jsou jakoby daleko víc rozšířený. A samozřejmě my o to musíme od těch leknínů nebo od toho břehu házet o malinko dál, aby jsme samozřejmě v těch leknínech nechytali a byli od těch leknínů třeba metr a půl. Jo. Samozřejmě taky záleží na určitých místech. Jo. Tam, kde jsme teď my, tak tam lekníny nejsou vůbec. Je to skvělý místo na rybolov už z toho důvodu, když tu rybu přitahujete, tak nebrouzdáte mezi těma stonkama toho leknínu a nemáte tam nic ohrozit, nebo není tam šance toho, abyste se zamotali. Ale kdyby člověk měl chytat přímo tady, tak tady už vidíte, že je to jinak a že to vlastně eventuálně je daleko těžší. Takže právě proto je dobrý hledat místa bez leknínů, ale tam, kam hážete, tak ty lekníny jsou prima. Jo? Na to vytahování prostě čistá voda přede mnou a posílat prut do boku, podél břehu, aby jsem v blízkosti těch leknínů byl, protože do těch leknínů ty ryby doopravdy zajíždějí. Je to vyzkoušený zrovna tady na té části Lebe úplně 100%. Takže tady to je vlastně způsob lovu, který já používám celý roky na Labi tady a funguje to prostě. Přátelé, 6:30, navíják se odvíjí, další nádherný kapr na prutě, aspoň předpokládám. Byl chycený na sloupec, v nějaký opět metrový hloubce, nad dnem. Příchuť pikantní švestka, necháme se překvapit, co je na prutě. Thank you.
tomto dílu pro vás chystáme ještě jeden poslední, který se bude vysílat v říjnu. Vy se na něj samozřejmě můžete s námi těšit. Určitě si nás dejte k odběru na YouTube, kanál Rybáctví Najan. Jinak nás najdete na našem i oficiálním webu www.najan.cz, kde si můžete přečíst různé informace, můžete si prohlídnout určité fotografie z výprav, takže určitě na to mrkněte. Co se týče jinak našich videí, všechny vlastně videa natáčíme v nejlepší kvalitě 4K. YouTube to automaticky malinko snižuje, takže když si dáte u videa v pravém horním rohu nastavení, můžete si tam předělat kvalitu videa na tu maximální, která je původní od nás natáčená, aby se vám samozřejmě na to dobře koukalo, aby ta kvalita byla úplně nejlepší, co se týče obrazu, jako od nás v originále. Určitě si to nenechte kazit nějakýma rozmazanýma záběrama, kde ten YouTube opravdu tu kvalitu snižuje. Přepněte si to v nastavení u toho videa na vysokou kvalitu a ať se vám naše díly líbí úplně na maximum.